Vydrž. Počkej. Přestřelka na hřbitově svatého vykupitele. Podezřelý prchá hlavní branou. Potřebuju sanitku a posily. I hned. Jdeme na to. Největší trable máme tady s vaší laboratoří. A trable nechceme. Eriku. Dokud neanalyzujeme loď, jsou to jediné, co máme. Gen Alora Genonovi. Strašný neštěstí. A teď uvízli na písčině. Koukni se na to. Franku, musíme si pospíšit. Zvedá se příliv a zaplaví nám místo činu. On se přiznal to dost rychle. Máme 2 dny do obžaloby. V tomhle systému nemá ten chlapec tolik času. Pane Seaburne, vy o tu 5hvězdičkovou kategorii přijdete. Tak si poslední, kdo ji viděl. Přesně tak. A Franku, jednej rychle, protože teď jsem hlavní podezřelý. Pilot je taky mrtvý? Jo, je uvnitř. Sebrali zbraň dozorci. Pilot hlásil mimořádku, dispečer mu nerozuměl. Franku, letadlo někdo poškodil, svědkové viděli kouř na míle daleko. Tohle musí k šéfovi. To on schválil přepravu Henryho Darya letadlem, aby našel tělo Lydie Johnsonové. Podle rodičů děti jeli žlutým Mustangem Cabrio, vyhlásím pátrání. Darius a jeden trestanec. Je nebezpečný, Franku. Děkuji. Poručíku Kane? Detektive Taylore. Letěli jsme pomalu. Nic se neděje. Darius prý už někde řádil. Ano, na univerzitě Miami. Hledá někoho konkrétního. Víme koho? Alexandru Endekotovou, 21 let. Nebere mobil. Tušíte, kde je? Ano, ale špatná zpráva je, že on taky. Pojďte. Děčinu? Co se stalo? Gary! Paní, musíte se mi představit. Jsem Charlene Hartfordová a jsem zasnoubená s Garym. Bydlela tu s vámi i ona? Za nic na světě. Můžu už odejít. Běžte, paní. Pojď. To je holova nastávající? Ať tak nebo tak, rozvod je bída. Franku, nefilozofuj. Jacka vyloupí jednu? A během takové loupeže se pokusí o znásilnění, není v tom žádná logika. Možná ne pro nás. Co se tu děje, Horácio? V Miami jsou zločinci nového typu. Nedělej to! Odveďte. Co uděláš? Musím se dozvědět pravdu. Jeho rozsudek byl zrušen. Brian Lexington je nevinný. V tuto chvíli je to svobodný člověk. Jestli mě neznásilnil on, tak bych ráda věděla, kdo. Majitel? Wayne Reynolds vede něco jako seminář, radí svobodným, jak valit holky. Seminář? Pan profesor. Vybírejte si, balte holky jako roková hvězda. Ovládá trh se špinavostma a má pěkně prosperující živnost. To asi má, Franku, a také tu má vraždu. Má pěkný šaty, měla přestávku a připletla se k tomu. To se stává, když se střetnou dva světy. Žolíka. Takže zpráva to je jasné. Nejspíš úder mafie. Ano, a je na čase úder vrátit. To bude opasek, možná mužský opasek. Pravděpodobně. Myslíš, že to něco znamená? Je to možné. Že by chtěl vrah přilákat pozornost? Tak to nevím. Mou už přilákal. Nebo možná není. To je bodná rána. Takže tím se nám to zužuje na jednoho. Jistě, že jo. To rád slyším. Protože rasismus by měl vadit všem. Horácio, dostaneš je, že jo?
dostanu. Kluk zavolal. Je to Wayne Leonard a Tom Jennings. Říkají si plní průzkumníci. Nebo spíš jde o rabování. Ten hotel měli příští týden strhnout. S tím zřejmě někdo počítal. Kluci tam hledali suvenýry. No, tenhle stál za to. Madam, tady Horatio Kane, jsem policista. Kde jste? Já to nevím. Nejsem telefon. Ale... A konec. S kým to mluvím, prosím vás? Madam! Poručíku. Potřebuju nutně přivolat posilu. Máme tu unesenou ženu. Lokalita je neznámá. Ještě něco? Máme jen tenhle telefon. Jak na tom je? Je buď mrtvá, nebo umírá. Zábradlí je dost vysoký. Nespad sám od sebe. Jestli tam neskočil, někdo mu pomohl. Její zabili proudem na vlastním večírku. Jo, byla slavná, protože byla slavná. Sledovali ji na každém kroku. Kromě toho posledního.